David Chour je výkonný ředitel a místopředseda představenstva holdingu Czechoslovak Group, většinového majitele Tatry. Je ekonomickým expertem a blízkým spolupracovníkem majitele holdingu, podnikatele Michala Strnada. Tatra je klenotem Czechoslovak Group a proto je pod drobnohledem Davidova týmu. Pane řediteli, vy nejste ani závodník, ani technik, ale jste ekonom, který se dívá na věci, na firmy, na projekty přes čísla. Moje otázka je, jak je na tom Tatra z pohledu čísel, z hlediska tržeb, zisku, EBITDA a dalších ukazatelů? Tatra je na tom dobře. Tatra roste. V loňském roce dosáhla tržeb kolem 7 miliard, EBITDA kolem 500 milionů korun, ale samozřejmě vždycky může být lépe. A akcionáři Tatry jsou nároční, takže určitě od Tatry si slibujeme ještě víc, zvyšování ziskovosti, zvyšování objemu vozu a z toho vychází samozřejmě i zvyšování tržeb a větší zisky, které zase umožní větší investice do Tatry a věříme i pro akcionáře i ty dividendy v neposlední řadě. Nicméně domnívám se, že platí, že většina zisku, která vlastně historicky byla v Tatře vytvořena za dobu současných majitelů, asi byla reinvestována do dalšího rozvoje. Určitě, tak Tatra z dob před vstupem současných akcionářů byla investičně zanedbaná, takže podstatná část vytvořených zisků v uplynulých letech zůstávala v Tatře, nejinak tomu bude i v budoucnu. Chceme opravdu investovat do výroby, do strojů, do automatizace. Chceme prakticky v 5 letech takřka zdvojnásobit objem vyráběných vozů a bez masivních investic v řádech jednotek miliard korun se to neobejde. Mm-hmm. Tatra je specifická i tím, že nemá jenom jednoho vlastníka, má většinového vlastníka Czechoslovak Group, který drží 65%, a menšinového Promet Group, který má podíl 35%. Jak je to vlastně specifické v rámci řízení takové firmy? Jaká je vlastně dělba práce mezi akcionáři? Jak spolu koordinují řízení managementu? Musím přiznat, že při mém nástupu do Czechoslovak Group jsem byl velmi zvědavý, jak funguje toto partnerství. Obzvláště, když jsem navnímal, že jeden z akcionářů je významný dodavatel a jeden významný odběratel. O to více by mohly vznikat mezi akcionáři třenice a prostředí, ve kterém spolupracujeme, být výbušné. Musím říct, že jsem byl velmi překvapen, jak seriózní a přátelské vztahy panují mezi akcionáři, jak se skupiny i pomáhají, vycházejí vstříc a jak se dokážou dohodnout i v nevždycky úplně jednoduchých věcech. Sám jsem si to několikrát zažil, vztahy máme velice korektní, pomáháme si. Prakticky obou dvou jde o hlavní cíl, o budování značky Tatry, o růst a samozřejmě i, jak jsem říkal v neposlední řadě, o ten profit, o ty dividendy. Takže suma sumárum, opravdu spolupráce s Prometem funguje a já doufám, že tomu bude pak tak i do budoucna. Tady si dovolím upřesnit, že skupina Promet Group vlastní Tavesco, což je firma, která dříve byla součástí Tatry, je to nástrojárna a lesovna. Dá se říci, že tím, že Promet tuto část Tatry koupil, tak ji zachránil a rozvinul, protože dnes nedodává pouze Tatře. A vlastně pan Strnad starší, který historicky vstupoval do Tatry spolu s panem Materou, vlastně pokračuje v tom partnerství i v Chorvatsku, kde koupili společně tamní známý podnik na železniční vozidla Đuro Đaković. Ano, Tavesco je tím právě významným dodavatelem, dá se říct v některých segmentech i unikátním. A na druhou stranu naše podniky, zejména ve zbrojním průmyslu, zajišťují ojedinělý odbyt, který prostě ve vší upřímnosti obchodní tým Tatry není schopen zajistit. Pohybujeme se na trzích, kde třeba obchodní tým Tatry nemá dosah a pohybujeme se v branži, ve které mají naši obchodníci, naše obchodní týmy značné zkušenosti a kontakty a přenášíme biznes Tatře. Takže znova zopakuju, to partnerství funguje a já věřím, že tak přetrvá i dlouho do budoucna.
To si dovolím podtrhnout, protože podvozky Tatra slouží dalším podnikům skupiny Čechoslovák Group, jako je třeba Excalibur Army nebo Tatra Defense Vehicle, aby na ně dávali různé sofistikované nástavby, zejména pro vojenský segment. Tak, jste odborník na finance. Dá se vlastně spočítat, jakou hodnotu má ta legendární a jedna z nejznámějších českých značek, tatrovácká značka? Určit hodnotu čistě značky je obtížné. A je otázka, Andrej, jestli vaše otázka směřuje jenom na hodnotu značky nebo na hodnotu Tatry jako společnosti nebo miniholdingu několika firem. Co se týče značky, tak určitě samozřejmě hodnotu má. My jsme si dělali průzkum a Tatra patří mezi 5 nejznámějších značek v České republice, českých značek, vedle Pilsneru, vedle Bati. To nás velmi potěšilo. My určitě do značky dál investujeme a děláme aktivity, které prospívají k jejímu růstu nejenom v České republice, ale na trzích, kam pronikáme nebo kde jsme etablovaní. Samozřejmě, znova zopakuju, určit hodnotu samotné značky by bylo velice obtížné a je otázkou, kdo by si koupil jenom značku bez toho, v čem se dneska nacházíme, bez lidí, bez dokumentace, bez historie zkušeností, bez dodavatelského řetězce, bez odběratelského řetězce. Vyjadřovat se k samotné značce je velice obtížné. Samozřejmě vyjadřovat se k Tatře jako celku, to už je něco, co by se dalo určitě ocenit a co má svou hodnotu. Takže klasicky, když vezmeme tu miniskupinu Tatra, kam patří i Tatra Metalurgie nebo obchodní firma Tatra Export, tak jak už to bývá v biznise, by se počítaly ty EBITy a z nich by se generoval ten násobek, který je teoretickou hodnotou. Přesně tak. Ano, ale hodnota Tatry jako společnosti pro akcionáře není jenom v EBITě. Tatra plní významnou roli v marketingových PR aktivitách, pomáhá nám pronikat i v prodejích, třeba co se týče Czechoslovak Group, právě zbrojních systémů. Takže ta hodnota Tatry pro Czechoslovak Group není opravdu jenom v EBITě samotné Tatry nebo toho holdingu, ale i v širších konsekvencích. Takže zase určit tuto hodnotu by nebylo úplně jednoduché. Czechoslovak Group má divizi, která se jmenuje Automotive. Logicky je to divize, která zastřešuje automobilový průmysl. Tatra je její vlajkovou lodí a bude Czechoslovak Group nějak pokračovat v rozvíjení této divize nebo přicházejí v úvahu investice, které by byly nějakým způsobem komplementární právě k biznisu Tatry? A určitě ano. My jsme před několika týdny koupili zhruba 20% podíl ve francouzské společnosti Gosan. Jedná se o společnost vyrábějící pojezdové vozíky na airporty a přístavy. Je to jednička na světovém trhu. My se od této společnosti velmi slibujeme, vidíme tam potenciální synergie. Chtěli bychom ji jako v současnosti největší akcionáři, chtěli bychom ji dále rozvíjet. A je to taková vedle Tatry asi druhá nejvýznamnější společnost této divize nebo vůbec Automotive Industry v Czechoslovak Groupu. Tatra ale nedělá jenom věci pro biznis a pro zisk. A velmi unikátním rysem je, že má 2 muzea a že majitelé nakupují za desítky milionů korun exponáty do těchto muzeí, rekonstruovali motorový železniční vůz Slovenská Strela. Dávají vám jako ekonomovi smysl i tyto aktivity, které vlastně nemají žádný podnikatelský záměr, které nemíří k zisku? Určitě dávají. Oni významným způsobem přispívají k budování značky a zase k její hodnotě. Když se podíváte samotné muzeum, to je překrásný kus práce a myslím si, že jedno z nejhezčích muzeí v České republice a věřím, že sem přetáhne 10 000 turistů. Já sám jsem nedávno viděl projekt nového muzea osobních automobilů a vím, že na něm společně město, kraj a Tatra pracuje a velmi bych si přál, kdyby se tento projekt podařilo zrealizovat, protože by tady vzniklo
překrásné muzeum a celý komplex muzea nákladních automobilů, osobních automobilů a i doplňující aktivity, které chystáme v Tatře právě s výstavou veteránů nakoupených akcionáři, tak by to dávalo ohromnou logiku a vzniklo by tady prostředí pro prakticky celé rodiny na celý den a věřím, že by to přitáhlo turisty nejenom z České republiky, že by sem jezdili zahraniční turisti a zase by to přineslo větší zájem o značku Tatry a větší růst hodnoty. Takže i z ekonomického pohledu tyto aktivity dávají smysl a myslím si, že Tatra se bez toho neobejde. Je to vlastně svým způsobem i marketingová investice. Samozřejmě. Poslední otázka. Z pohledu Čechoslovák Group, kam by měla Tatra dojít třeba za 10 let? Protože máme za sebou vlastně první desetiletku, kdy Čechoslovák Group je společníkem a spolumajitelem. Tatra by měla určitě růst. Dnes cílíme na rozšíření výroby tak, aby jsme byli schopni bez problému vyrábět 2,5 tisíce vozů, což je dneska odhadovaná i kapacita současného areálu a současných hal. Samozřejmě pro tento růst je potřeba, už jsme se o tom bavili, investovat do strojních vybavení. Určitě Tatra by měla investovat do vývoje ekologických paliv, ekologických pohonných alternativ. Bavíme se a pracujeme na vodíkové Tatře, je otázka elektrická Tatra. Všichni víme, kam směřuje regulace v Evropské unii nebo i řekněme celosvětový trend a Tatra nemůže stát bokem, takže určitě významným způsobem v rámci těch 10 let se budeme muset zapojit do vývoje alternativních pohonů, tak aby tady v řádu několika let byla opravdu zelená Tatra a ve smyslu ne obraná, ale zelená, co se týče ekologie.